Když se veme, když se to veme po té stránce humoru, vy jste dělal, že jo, to Ale zgutné, myslíte si, že nějaký specifický český humor, že existuje vůbec? A druhá otázka, pokud existuje, myslíte, že to je tak specifický humor, že třeba Němci by ho nepochopili? Němci by ho pochopili, protože si pamatuju, že nám volali, že mě konkrétně volali z Norddeutsche Rundfunk třeba, že by chtěli koupit jeden díl český sody a speciálně Alles Gute. Já jsem se ptal, do čeho to chtějí nebo proč, jo, a oni říkali, ta dáma říkala, že to chtějí do pozadu o tom, jak si dělají legraci evropský národy z Němců. Jo, a já jsem řekl, a vy víte, který díl byste chtěli? A ona říkala, ano, ten s umělohmotným SSáčkem zdarma. A já jsem říkal, vidím, že dáma je znalec. Nicméně jsem jí musel odkázat na producenta, což v té době bylo buď Fébio nebo Česká televize, podle toho, já už nevím, v kterém dílu to bylo. Jo. Ale jinak, co se týče českého humoru, víte co, český humor, ono se říká, že to je švejkování a tak, ale já si nemyslím, že jenom švejkování je... Švejk je dobrý, samozřejmě. Jako, je to dobré dílo a hodně Čechy vystihující, ale není to jenom švejkovský humor, co je typicky české. Jo. Já myslím, že je to úplně stejný jako u jiných národů. Jo. Akorát my, když se věnujeme českým problémům a děláme si z nich srandu, no tak se dá říct, že to je český humor. Jinak pořád existuje a asi platí ta fráze, která, teda je to fráze, ale že buď existuje dobrý humor nebo blbej humor. Jo? Vždycky, když se mě někdo ptá, jaký humor máte rád, nebo no takovej, kterýmu se lidi zasmějou a není trapnej, no. I když tomu bejt trapnej se nikdy nevyhnete. A ono taky asi záleží, jak to člověk podává, kdo to podává, že jo? Protože někdy můžou říct dva lidi stejný vtip a je to úplně jinak. No, takže musí mít třeba asi člověk trošku talent umět podávat. Jasně, no. Odpovím další frází, když dva dělají to tež, není to to tež, ale k tomu jako českýmu nebo nějakýmu humoru. My jsme si dělali legraci vlastně z němčiny, z Němců a z nacismu vlastně. Jo. Dneska se to začalo vzývat třeba dnes zvolený europoslanec Filip Turek prohlásil, že to jeho hajlování vzešlo, protože byl příznivec český sody, jo. Ale na tohle se to nedá odkazovat. Já jsem tvrdil, že my jsme nehajlovali, i když tam byly určitý náznaky, ale my jsme si z toho dělali srandu prostě. No jasně, vy jste něco jiného je propagovat a něco jiného je dělat si z toho srandu, že jo? Ano. A kdyby se to mělo označovat v český sodě za hajlování, tak potom v Německu byla taková kampaň proti nacistům a byly tam třeba dva Hitlerjugend, který mají vztyčenou pravici a na tom bylo pověšený prádlo, jo? Nebo hajlující nácek, který jede paternosterem a urazí mu to ruku. Jasně. A tak dále, jo. Tak poukazovali na to, že hajlování může být praktické, ale také velmi, velmi nepraktické a nebezpečné. Jo, tak to je jasný. Jo. Tak v tom je ten humor a v tom je ta podstata toho, jak je to směšný, že jo. Než pan Turak to bral jako výrok té ideologie. On to vlastně omlouval, jo. On se trapný, na to vymlouval. To se ani nezaznamenal, ale no. To je teda trapný. Ale teď jsem zapomněl, jedno, co to jsem se chtěl říct. Pořád, víte, co? Se víte co, já když tak za chvilku řeknu něco podobného. No, teď jasný. A když už jsme u té sody, myslíte, že dneska je taková doba, že jako jsme se nějak zakonzervovali, že jsme nějak hyperkorektní, že třeba z toho prostoru se vytrácí právě udělat si humor i z těchto věcí? Že jsme se někam v tomhle posunuli jako společnost, nebo se to jen tak no, říká. Je tady určitá obava, určitý strach a nevzešlo to od nás, přišlo to
ze zahraničí vlastně, s tou jakousi woke kulturou, kdy se prosazuje hyperkorektnost až a tak. A já si myslím, že furt se řeší, jako jestli tenhle humor je správný a není správný. Ale nikdo na to nemá patent. Ono to je, on je to nesmysl, protože nemůžete... Humor je vždycky, nebo většinou to, že si z něčeho nebo z někoho děláte legraci. Jo? Že na něco narážíte, že na něco odkazujete. A nemůžete říkat, že tohle je nekorektní, tak to není hezký dělat si z někoho legraci. No to by museli vymazat němý grotesky, kde když se někdo praštil do hlavy o nízký futro, nebo Chaplin, který byl nesmírně zlomyslný, jako který sebral, vystoupil z luxusní limuzíny a na ulici sebral žebrákovi vajgla a sám si ho zapálil, tak to bylo strašně zlomyslný, že jo? To bylo hrozně nepěkný. To bychom možná měli trochu jako zrevidovat. No jo, ale to vlastně nějak... Není nějaký arbit, který říká, tohle už je vtipný, tohle už je za hranou, tohle je rasismus třeba, tohle to je legrace. Je to, třeba z minority, tak proč se to jako tak je to tváří? Strašně, je to strašně těžký, jo. Já to vidím teď vlastně tím, že žiju s Lily, která je tedy tmavý pleti a tak si daleko ostřeji samozřejmě všímám toho, jak se lidi baví ve společnosti a začínám být taky trošku, ale přitom citlivej na vtipy, který zavánějí rasismem. Jo? Já jsem byl ve společnosti třeba a tam nějaký pán začal mluvit jak o černoších, jakože, a tam to přišla taková gorila a opice a takovýhle, a pak si všimnul, že tam sedí to Lily a pak řekl, no on ale byl úplně černý. A Lily říkala, no můj tatínek byl taky úplně černý. Ježišmarja, to je hrozně. Takže, ale to není jako rasismus asi ve smyslu, že to je principiálně zaměřený proti té rase, ale je to latentní rasismus, který je trochu v nás a my zvlášť z toho období socialismu, kdy tady nebylo moc lidí, kteří byli odlišní od nás, jakoby bělochů, řekněme, tak máme pocit, že pořád ještě to je dneska, že to je prostě nějak hloub zakořeněný, jo? Se vyjadřovat takhle a neuvědomovat si, že to vůči těm ostatním nebo některým lidem není úplně fér. Ale co se týče humoru, no tak to je strašně těžký to diferencovat, co je jako, co je už zlý a co je opravdu vtipný, no. Já to vždycky jakoby, když to vemu po týro, když se dělají jakoby vtipy na Romy, tak u mě vždycky rozhoduje roli, nevadí mi, byť jako mám taky tmavý děti, můj táta byl tmavý, mám rodinu, že jo, tmavou, tak já tam vždycky vidím ten rozdíl, jak to vlastně ten člověk podává, jo. Já si dokážu jako sám ze sebe udělat srandu a nevidím v tom problém, nebo když slyším, že si někdo dělá srandu z Romů, pokud je to v takový dobrý míře, to nějak člověk vycítí, jo. Když, samozřejmě tam je to riziko, že to někdy utvrzuje v těch stereotypech, ale nevím, no, když třeba pan Kobza v tom vyprodaném autučku, kdo? Tam mluvil pan Kobza, když tam mluvil v tom vyprodaném autučku, takový ten suchý vtip o tom, že jako tam přijede ten plný autobus Romů do té Osvětimi a ta paní řekne, že už tam nespalují, to mi přišlo prostě, někdo tomu říká černý humor a mi to přišlo neúcta k těm obětem. Víte, co na tom bylo blbý, já jsem to viděl. Jo, to viděl. Tam si myslím, že byla ta hranice. To byl lacinej vtip. Tak, to bylo hrozně. On tam sbíral body, mě hrozně překvapilo, že on
jako by šel až na tuhle úroveň humoru, jo. A pak vlastně začal říkat... To je starý vtip, který se vůbec neříkal o Romech. Já vím, to je vždy. Autobus Američanů přijede, jo. A on, ale něco jiného to vyprávět v hospodě po pátém pivu, a i když to taky se mně zrovna nelíbí, jo. To paní Pavlová nemá ráda, když se jí říká první dáma, jako, nebo když se tituluje tak honoračně. Víte, že ten Milan Steiner chodí s Romkou, tak jsem se chtěl vlastně zeptat, jak to je, jsem to myslel. Protože spousta těch lidí z toho sklepa byli nějakým způsobem tvůrčí a byli, měli, jak říká David Vávra, puzení něco tvořit. Já nejradši dělám rozhovory, pokud je nějaký důvod třeba. Pozor, nebojte se, jste nejlepších rukou.